Tak, už jsme pryč z města Chun, kde jsme se naposled ubytovali, co jste viděli. A teď jsme zhruba nějakých 40 km od Chunu a jsme přímo na hranicích s Laosem, v kopcích. Nádherný panoramata tady. Zkusím ještě něco natočit. A tam nejsem furt jenom já na těch videích. A teď jsme se zastavili tady na polívku, protože ono se to nezdá, ono svítí sluníčko všechno, ale je tady zima, člověk projíždí stínem, kopcema a je vysoko. Je tady zima, obzvlášť na tom skutru. A proto je potřeba se zahřát. Já jsem si objednal tom yam polívku s hovězím masem a Ruda má nějakou druhou polívku. Chvilku v šoku z té pálivosti, ale stálo to za to. Takže tady to bylo hovězí tom yam, neboli tajsky takzvaně tom yam nun mua. To jsem potřeboval. Pálivostí dodat energii a trošičku se zahřát. A pokračujem dál. Že jsem vám úplně zapomněl říct to, co jsem chtěl říct. A to, že ta polívka byla naprosto luxusní tím, že byla trochu sladká, trochu kyselá a hlavně tom hovězí maso, co tam bylo z kostí, to úplně to se úplně rozplývalo. Jak máslo. Nicméně lidi, podívejte na to. Jsme tady u dalších panoramat. A jedna věc. Nebylo by krásný se ubytovat v těchto stanech, takzvaný glamping, s výhledem to, co je za mnou. Pojďte se na to podívat. Jestli jsem si před chvilkou stěžoval na to, že je velká zima a potřeba jsem zahřát polívkou, tady je to přesně naopak. Sjel jsem dolů, sjel jsem k Mekongu a jedna zajímavost. Na protějším břehu je Laos. A někde tady kousek za rohem, takhle si jak to jde, ta voda, tak tam nějaké hranice. Ještě tady ten malinkatý cípeček tady pode mnou, tak je ještě Tajsko, tam to už je všechno Laos. Včetně asi těch ostrůvků, co jsou tam uprostřed. Já se jdu asi opalovat na chvilku. Thank you.
lidi, tak jsem ubytovaný. A víte kde? Přímo u Mekongu. Právě jsem ve městě Chiang Kong, kde vlastně na protějším břehu, který já za chvíli ukážu, můžete vidět Laos. A já ho můžu tady z mýho balkonu pozorovat. Dát si pivko večer a koukat se na to, jak tam, jak se všechno buduje, jak tam skvétá, jaký tam je život. Malá zkouška, jako vždy, místní hotelový matrace. Tvrdá nebo měkká? Klasické tvrdé tajsko. Dobře, lidi. Hotel stál 850 bátů pro mě a pro Rudu, pro oba dva, na noc. Dvoulůžkový pokoj, oddělený postele. A je tady všechno, je tady minibar, je tady stůl, je tady velikánský pracovní stůl. Zatím největší pracovní stůl, který jsem tady měl v jakýmkoliv hotelu. Ha, ten výhled, ten je k nezaplacení. Samozřejmě v těch 850 bátech je i snadně pro nás, pro oba. Tak uvidíme, co tam zítra bude za nabídku. Nebyl bych to já samozřejmě, kdybych neudělal video z food marketu s klobásou v ruce. Protože proč? Protože jsem vždycky připraven na to, že mi tam dáte čočku. A tady máme dneska, já už jsem dneska jednou ochutnal a říkal jsem, musím to udělat znova a natočit to tentokrát. Tady ta klobása je trošku jiná klobása, než jsme měli do teďka. Velice jemná. A není úplně výrazná, což není na škodu. Je plně na rejží a mi to strašně připomíná český nebo respektive naše východní jídlo. Plně zelený listy s rejží a vepřovým masem. Chuťově je to skoro úplně to stejný. A je to naprosto luxusní, šťavnatý. Tak jo, na čočku jsem připravený. Rudovi zachutnala, už je tam u toho grilu znova. Aspoň vidíte, že vám nekecám. Saladý kap. Red pork bun cup. Pork. Mu. Tak jsem si uvědomil, že stále jednu věc jsem tady v Tajsku ještě neochutnal. A je to čínský plněný knedlíček vepřovým masem. Takzvaný pork bun. Bao. Jak se tomu říká v Ázii. Jde to ochutnat. Kynutej knedlík prostě, je to plněný vepřovým, tak to bych ochutnáme. Mletý vepřový se zeleninou. Je to zvláštní kombinace, ale zatím je to asi nejpodobnější našemu evropskému jídlu. Není to špatný, ale mě v tom chybí exotika prostě. Nepálí to,
necítím v tom žádný tajský bylinky, samozřejmě to čínská kuchyně, ale ta exotika tam prostě není v tom. Ale možná dobrá zpráva pro ty z vás, který to právě nedávají. Tajský výrazný jídla, výrazný chutě, pálivý. Vždycky v nějakých špatných podmínkách, kdy ochutnávám jídlo, protože v jedné ruce musím držet kameru a jak dostanu tu ten pytlíček, absolutně nemám šanci to ochutnat. Ale já se vždycky nějakým způsobem poradím. Takže to jdeme ochutnat. Já jsem se kam objednal. Je to asi mletý maso a vypadá to trošku jako pelmeně. Ruský pelmeně. Je to v nějakém těstě, na špejli s omáčkou a s něčem, nevím. Jdeme to ochutnat. To není vepřový, to je ryba. To je fish cake, obalený v těstě. Vařený je to v páře. A je to se sojovou omáčkou. A s cibulkou, opečenou. Protože jsem viděl, že je do toho něco sype. Což byla zřejmě opečená cibulka. A sladká sojová omáčka. Dá se to. Za 20 bátů hodně srandy. Jdeme dál. Vždycky, jak vylezu ze sprchy, tak to mám jak ježiček. Lidi, dnešní večer bych zakončil. Jako vždy, co jste nikdy neviděli vlastně u mě na videu. A vždy o tom mluvím. Pivkem. A co je dobrého si objednat v Thajsku k pivu? Moje volba je jasná. Smažené kuřecí chrupavky. Chrupavky jsem chtěl říct, ale jsou to chrupavky. A možná to jsou i křupavky, tak to jdeme ochutnat, jak budou křupat. Takhle nějak to vypadá. Můžete omočit v omáčce, sladká čili omáčka. Omočíme. Je strašně úžasný, jak tajská kuchyně dokáže všechno sdělat. Všechno se tady sdělá z toho zvířete. Nic není na zbyt. A nejenom to. Chrupavky jsou plné kolagenu. A ty klouby z toho skutru si to rozhodně zaslouží. Tak dobrou chuť. Je to. Je to velice dobrý. Tak zase zítra. Z jakého dalšího místa? A pomalečku se chystáme ke konci. Dejte mi vědět, jestli se vám líbí tady ty díly z Thajska.